Ahoj, vítejte v Praze, narození zrovna je 6.40 ráno a tohle to už předem říkám je malinko jiný video. Včera Sony, nebo značka Sony představila dva nový foťáky. APS-Cčkový, bez zrcadlovky, Alpha 6100 a 6600. No a pozvali mě do Kodaně, abych si vyzkoušel, jak na tom tyhle ty dva foťáky jsou. No a protože já zrovna testuju Samsung Galaxy Note 10, říkal jsem si, že možná by to bylo docela zajímavý, protože vy máte rádi porovnávačky, si v některých situacích vyzkoušet a porovnat, jak na tom budou nový Alphy a jak na tom bude Galaxy S10. Samozřejmě v některých hraničních situacích to asi bude velmi těžký, ale myslím si, že pokud bude dostatek světla, že by ty fotky, jak z jednoho, tak z druhého nebo videa, nemusely vůbec vypadat špatně. Tak si na to pojďte mrknout. Ahoj, vítejte v Kodani, městě strašně moc kanálů, kde tady zrovna za mnou tamhle ty dva blázni skočili do vody. Můžete se na mě dívat prostřednictvím novýho foťáku od Sony, naprostá novinka Alpha 6600. Jestli neznáte foťáky Alphy, já úplně taky jsem předtím moc neznal, protože většinou všechno natáčíme GH5, ale musím říct, že tohle to mě baví. Co mě na tom nejvíc baví, je ten autofokus. A protože má to sledování přímo voka, real time auto focus, eye tracking, nevím ten feature, jak se přesně jmenuje, ale musím říct, že to je bomba, aspoň tak, jak jsem to zkoušel, tak jsem byl vždycky ostrej. Točíme to i na nový mikrofon od Sony, který nevím, jestli je úplně ještě v prodeji, ale je omnidirectional sound, blablabla. Má to asi 8 mikrofonů na sobě a dokáže to poznat, jestli ten zvuk přichází někde kolem, jestli jde přímo, odkud jde, můžete si to popřepínat, takže tohle to všechno je rozhodně možný. No tak jo, tak já si jdu pofotit tady město, ponatočit něco, no a vy se můžete mrknout za chviličku, jak to tady vypadá a že fakt je o co stát. Tak jo, já doufám, že se vám líbilo pár záběrů a fotek, který jsem vám přinesl v tomhle videu a že jste sami viděli ty rozdíly, který u tohodle nebo u tohodle jsou. Zatímco Samsung Galaxy Note anebo jakýkoliv jiný telefon je samozřejmě produkt, kde vezmete, vyfotíte, okamžitě dáváte na Instagram, tady si chce s tím trošičku pohrát. Ať samozřejmě tyhle ty produkty, tyhle ty telefony umějí samozřejmě exportovat nebo exponovat fotky i do takzvaných RAVů, to jsou soubory, které si následně potom jsou určený pro úpravu počítači, tady se s tím přímo předpokládá. Stejně tak tady můžete nasadit různý adaptéry, samozřejmě blesky nebo takovýhle mikrofony. Trošičku nevýhoda, samozřejmě upřímně, že když vyklopíte ten displej, abyste se viděli, tak se sami nevidíte, protože tady zrovna ten mikrofon máte, pokud s tím chcete vlogovat a předpokládá se to. Takže musíte k tomu dokoupit adaptér, který ten mikrofon odsune o kousíček vedle. Stejně tak u Samsungu, kde chybí zdířka na 3,5 mm jack a chcete používat externí mikrofon, tak si hod taky musíte dokoupit nějaký adaptér, takže tak to prostě je. Ale samozřejmě největší výhoda je to, že tady máte výměných asi 52 čoček od Sony, takže ty kreativní záběry můžou být naprosto jiný. Tady jste omezený na tři foťáky a na to hlavně, co s nima udělá software.
je logický, že tahle čočka téhle velikosti nikdy asi nedosáhne takový kvality, jako, nebo výstupní kvality, jako takhle obrovská čočka, to je prostě fyzika. A samozřejmě hloubka ostrosti, to, co nám, po co nám hlavně u fotografie jde, to znamená oddělit popředí od pozadí, tak tady to dosáhnete naprosto jasně fyzikou, vlastnostma toho objektivu, když to tady se musíte spolehnout samozřejmě na automatický režimy. A pokud to bude nativní, tak vždycky to tady bude vypadat líp, než to bude vypadat tady, to konec konců víte asi z našich recenzí. Takže doufám, že se vám takovýhle to porovnání líbilo, občas ho zařadíme, abyste ty rozdíly viděli sami. No a zase u nějaký další recenze telefonu, tak čau.